15. dubna 1997, úterý. Vyrážíme z Prahy. V Amsterdamu jenom není zdržení, stávka leteckého personálu v Indii, vzdušný prostor není bezpečný. Na druhý den odlet směr Singapur a Jakarta. Dolů přes rovník, směr Austrálie, nad níž leží po Grónsku největší ostrov světa, Nová Guinea. Míjíme blízké souostroví Biak a přistáváme na severním pobřeží. Dubna, pátek. Konečně Jaipura, hlavní městečko, jediná vstupní brána na Novou Guineu. V 60. letech převzali kolonii Holanďanů Indonézané. Jejich část se jmenuje Irian Jaya. Nutno obdržet povolení další cestě. Dvoudenní čekání, kluci jsou zde poprvé. Vláďa se seznamuje s domorodci. Jirka, malíř výpravy, miluje moře. Já to točím a fotím. Výlety do okolí, koupání v moři, rybolov. To je vnitrozemské sladkovodní jezero Santány. Je velké 180 km čtverečních a leží blízko Jaipury. Při projížďce lodí jsem poprvé narazil na papuánské umění. Na vyčnívajících suchých kmenech nebo zaražených kůlech jsou vyřezány nádherné figurální abstraktní motivy, které se také objevují na pádlech a trupech domorodých lodí. Legenda. Novou Guineu stvořil Bůh v sobotu večer, když už měl málo času. Pořádně viděl jen obrysy a pak smíchal všechen zbylý materiál dohromady, divoké a strmé hory, deštné pralesy, ledovce a tropické klima pro člověka téměř nesnesitelné. My máme mého starého známého průvodce Bennyho Vendu, vlevo, a jeho bratry. 23. dubna středa. Konečně odlet do Vameny, městečka ve vnitrozemí. Letadlo, roztrhaná sedadla, ulámané plasty, zápach, šváby. Utržený bezpečnostní pás. Krásná vyhlídka na džungli s tisíci klikatými a meandrujícími řekami. Nikde žádná silnice, žádná železnice. Doprava možná pouze pěšky, kanoí nebo letadly misionářů. Zde již nepotkáte žádného turistu. Ještě civilizace. Většinou indonéští obchodníci. Konečně potkáváme první Papuánce z okolních vesnic. Jsou to kmeny Lániů nebo Dániů. Působí tu mezi auty a obchody jako postavy z jiného světa a jiné doby. Oblečení. Muži, kotéka nebo liholin, spodní prádlo pěstované z druhu tykve. Stále z příjmené poloze je drží neviditelné vlákno orchideje obtočené kolem trupu. Dívky, sukinky z trávy, ženy spletené z různobarevných vláken orchidejí. Ozdoby. Různé, kmen od kmene i člověk od člověka. Někdy překvapivé individuality. Kmeny Dániů a Lániů si vždy při smrti příbuzného useknou jeden článek prstu. Začíná se malíčkem. Staří lidé tedy většinou jen spahýli. Dva způsoby. Rána loktem o skálu, až paže ztratí cit, a pak amputace kamenným nožem. Druhý. Prst podvázat líkem, po týdnech bolestí odumře. Amputace kamennou sekerou. Když už nestačí ruce, pokračuje se uřezáváním horních částí uší. Ženy ve smutku, pomazané blátem. Slavní náčelníci po své smrti svázáni do kozelce, mumifikováni nad ohněm, pak uložení do chýše a celé generace uctívání.
Večer si na hotelu doplňujeme indonésko-český slovníček. 25. dubna. Vesnice Soroba. Strážní věže, ze kterých kontrolují hranice svého teritoria. Zde při minulé výpravě problém. Něco jsem udělal špatně a začali být agresivní. Byl jsem sám. Přitlačili mě k plotu. Nevěděl jsem, o co jde. Marně jsem se pokoušel domluvit. Byli stále agresivnější. Nakonec jsem rozrazil řady povykujících bojovníků a vyrazil rychlým krokem pryč. Kolem hlavy hvízdaly kameny. Netrefili mě. Za hranicí vesnice mi naštěstí nechali. Tento rok však přijetí dobré. Obvyklý průběh kontaktu. Za peníze, tabák a cigarety předvádí své rituály, vaří obřadně sladké brambory. Oheň rozdělávají třením ratanového vlákna. Muži žhaví kameny. Ženy vyhrabou jámu, vystelují listy banánovníku, pak kladou střídavě vrstvy kamene, brambor, listí a tak stále dokola. Kluci pomáhají. Nakonec vše uváží ratanovou liánou a dusí. Pravěký papiňák. Cestou jíme vždy to, co domorodci. Máme tak jednak méně nákladu a o to více zážitku. Přišly mi dobré, avšak bez soli i koření. Nesolí. Namáčejí však rozdrcenou lodyhu banánovníku v solných pramenech. Majiteli pramene platí draze kamennými sekyrami. Cokoliv slaného je pro ně velkou pochoutkou. Nasáklou dužinu pak usuší, případně upraží a žvíkají k bramborám či masu. Jejich jediný hudební nástroj, kterým si krátí dlouhou chvíli. Není snadné na něj hrát. Domorodci převedli své jizvy z bojů. Jirka na oplátku, jak se pobodal v Česku nožem. Výlety údolím mýtické řeky Baliem, most, kde jsem ještě minule přecházel, spadl, utopili se tu kluk a holka z japonské expedice. Ve vsi Sipkosí radostné setkání se starším kmenem, mým starým známým zvaným Papa. Obvyklé podávání rukou každému obyvateli zvlášť, někoho vynechat by bylo velkou urážkou. Pronáším povinný obřadný proslov, pak náčelník, dary i peníze. Rituální tance. Zpěvy i lidé a jejich zdobení se zřetelně odlišují od okolních vsí. Často jen několik kilometrů vzdálené vesnice stejného kmene mají úplně rozdílné zvyky a dialekty.
potrava prasete obvyklým způsobem pomocí žhavých kamenů. Vzácný snímek. Bojovníci si hrají s dítětem. To není obvyklé. Muži bydlí u Dániu a Lániu zvlášť ve své chýši. Děti pak v chýši se ženami a prasaty. Papuánci z okolí Vameny nesmějí do místních indonéských podniků. Náš přítel Papa tam byl s námi poprvé v životě. Se zájmem si prohlédl televizi, neuměl si zamíchat cukr. Byl nám vděčný a dojetím plakal. – 29. dubna, úterý. Odlétáme z Vameny do Koroponu, do předhůří mohutného skalního masívu, protínajícího vnitrozemí Nové Guineji. Geologicky velmi mladé pohoří. Leží právě na švu dvou pevninských ker, časté zemětřesení, sesové půdy, sopky, tisíce a tisíce potůčků, řek a říček, stále měnící svůj tok, bažiny, ledovce, za chladných nocí téměř 100% vlhkost vzduchu, takže se koupeme neustále ve vlastním potu. Všechno je mokré. V noci přitom teplota kolem 5 až 10 stupňů. Kmeny horských Papuánců Jáli Kiniál. Kiniál znamená lidožravý, takže to mají rovnou v příjmení. Historka. První misionáři dobře přijati, domorodci pomáhali stavět airstrip, ale když se k ním pak znovu vrátili prvním letadlem, byli hned po přistání zabiti a snídeni. Jelikož je pokládali za démony přicházející z nebes. Dnes už misijní stanice bezpečná. Výška 1700 metrů, mapy zde však už ani přibližně neodpovídají skutečnosti. Rozporuplné informace o další cestě. Nemáme nosiče, doplňujeme zásoby a vyrážíme pod Bennyho vedením do Mlžných hor. Dolů přes 2 řeky a 2 mosty. Pak prudce nahoru horou Jamin, kde byly velké sesové půdy, až do místa Ligina do převýšení 2800 metrů. Únava. Orchideje, pár místních chýší, kde trávíme noc. Narozeniny. Asi 37. Přípitek lihem z lékárničky. So far to you I may, or today me to say, muchachita mi cara verá. Oh my day say goodbye. Far to you I may, for tonight me to say, muchachita mi cara to verá on my day. Say I goodbye, goodbye, goodbye.
Neustále přechody tisíce mostů, často jen z poraženého stromu. Jsou udělány pro Papuánce. My vážíme jednou tolik. Průměr asi centimetr mostu z koře nemůže udržet. Půlmetrová kláda občas praskne. Žádná jistota nemůže být. Neustálý risk. Pády. Vláďan si zmoždil koleno. Snad bude v pořádku. Cestou různé vesnice kmene horských Papuánců Jáli Kiniál. Zapisují zvyky. Bůh Jalahla, panteistický, bez podoby, žije v pralesních stromech. Sexuální zralost, dívky 9, chlapci 10 let. Zasvěcení šamanem či náčelníkem pohlavním stykem v džungli. Svatba, dívky ve 14, kluci v 15. Každý muž pouze jednu ženu, i když o tom pochybují. Po svatbě pár odchází žít na rok do džungle. Vrací se s dítětem. Pak několika denní oslava. Oheň rozdělávají křesáním křemínku. Údajně se dožívají až 70 let života, ale kdo ví. Neořezávají si ve smutku prsty, ale rozřezávají ušní lalůčky. Donedávna mrtvola příbuzného snědena. Dnes prý většinou pohřeb na hranici. Časté války s okolními kmeny. Mrtvoly nepřítele jedí proto, aby do nich přešla jejich síla, ale také kvůli masu samotnému. Zpěv je věrnou kopií křiku místního pralesního ptáka. Vláďa už nemůže jít dál. Zkouší to, ale noha bolí čím dál tím víc. Proto musí absolvovat s těžce pomoženým kolenem návrat celým obtížným úsekem až nazpátek do Korupunu. Odletí s misionáři zpět do Džápury a odtud snad dalším letadlem přes hory a počká nás Dekáj spolu se zbytkem naší bagáže. Rozdělujeme se. Vesnice Kubukdua. Domorodci velmi zvědaví, nikdy neviděli bílého. Stříhám si nehty a oni pečlivě všechny se sbírají a poperou se o ně. Za celou cestu nikdy nejsme sami. Všechno si bez studu prohlížejí a osahávají. Chodí s námi stále hov dětí i dospělých a pozorují, dokonce i když vykonáváme potřebu v pralese. Noc v prostorné chýši s domorodci, blechy. Dozvídáme se, že ve vesnici Sesepne, kam jsme měli pokračovat, byl zabit náčelník právě našimi hostiteli. Proto se s námi nosiči bojí dál. Vyjednáváme. Chce jich jít 15, my bereme 8. Mapy nesouhlasí. Benny Venda nás vede. 4. května. Po 7denním pochodu sestupujeme z hor. Překrásný výhled do údolí na nížený prales a vletoky Brasa a Katalína. Ze stromů skáčou pijavice, samá krev. K večeři žáby, chytání s baterkou. Krásný tábor u řeky. V korytech řek spousta zkamenělin. Plují zde kusy antracitu, starého 300 milionů let. Domorodci nevědí, že uhlí hoří. Velká ložiska zlata a nerostné bohatství Nové Gvineji. Také důvod ke vzniku misií a civilizování. Historie se stále opakuje. 5. května, pondělí. Pocit štěstí a svobody. Řeka se rozšiřuje. Už se nejmenuje Senami, ale Namal. Koupání. Území Momuna kmene. Stále pocit, že nás někdo pozoruje. Stavíme tábor, každý po svém. Jirka všude hledá penál s barvami. V noci nás probouzí šepot a pohyb kolem stanu. Nejsou to naši, ale kmen Momuna na lovu. Ani se nehnem. Děláme jako, že spíme a nakonec napětí doopravdy usínáme. Nesežrali nás. Hrozně koušou malé mušky, byl třeba repelent. Ve spacáku blechy. Horko ve stanu.
Často se necháváme hodiny nést proudem nohama napřed, třeba celý kilometr. V nížinách začínají moskyti, velké kusy uhlí. Už týden jsme nepotkali člověka. Objevujeme vejce a hnízda kasuára o průměru 5 metrů. Jsou to největší hnízda na světě. Pravěk. Civilizovaná Vekáj. Fotbal na rambi. Bagáž dorazila, ale Vláďa tu není. Co se stalo? První chýšek jménem Momuna, opět celá jiné typy, vysocí černoši, štíty podobné astmatským. V nosech a uších kůzky netopíra. Obvykle je kanibalismus tabu a pokud o něm s námi vůbec mluví, šeptají, i když jsme s nimi sami uprostřed pralesa. Místní legenda. V okolí žijí kmeny domorodců se 2 obličeji a při milování asistuje muži pes. Pozdě v noci problém. Naši noví nosiči se musí dovolit pastora, aby mohli vynechat myši. Sen o cikánech a zmeškaném letadle ze Sofie. Ráno přece vyrážíme po řece do nitra pralesa. Nacházíme jen několik opuštěných chýší Momuna kmene. Ještě to nejsou korovajské stromové, spíše na kůlech. Když leze někdo nahoru, konstrukce se rozechvěje a tak obyvatele nemůže ani v noci překvapit nepřítel. Velké, prostorné, vždy několik ohnišť. Luky, šípy, kameny na sekery, kosti, tukaní zobáky, archeologické nálezy bez kopání. Všude tisíce brouků, kteří vše požírají. Kam ale zmizeli lidé? Byli zabiti, přestěhovali se, nemoc, vše působí velmi tajemně. Osmihodinová plavba, v Sengu čeká Vláďa, velká radost se shledáním. Moskyti, krokodýly, krásný západ slunce, jasná noc, meteory, záře nad pralesem, pralesní zvuky. Příjemní lidé nám vaří papuška kakadu a další pralesní ptáky. Zvláštní pocit. 15. května, čtvrtek, Jany Ruma. Právě měsíc na cestě. Zhubl jsem o 20 kilo. Trošku to kouše, ale za chvilku se chutná to dobře, jako vesky, oříšky. Docházíme do Jany Rumy. Řeka odděluje území Korovájů a Kombájů. Oba kmeny podobné zvyky, ale nesměřitelné nepřátelství. Stejný Bůh, jen se jinak jmenuje. Jde o autentický zápis z kroniky, který byl napsán bezprostředně po incidentu. Tak mi promiňte jisté stylizační chyby. Je 14.5., 15 hodin 50 minut. K večeru jsme dorazili do poměrně civilizované vesnice Jany Ruma, kde je letiště, no spíše relativně rovná louka, misionářský kostelík, no spíše dřevěná chatrč se zvoničkou. Po večeři Jirka na chvíli zmizel a objevil se totálně promočený od tropického liáku s 2 malinkými krokodýlky v rukách. Debatovali jsme o programu na zítřek. Jirka nám oznámil, že nezávazně předprojednal malou ceremonii. Vládě mi nechtíc 2krát kopnul do bolavého palce. Spánek bez moskytů. 15.5. Den začal čekáním na náčelníka. Bloumali jsme po vesnici a z několika domorodci jsme se pokoušeli dorozumět. Koupili jsme si korálky a tukaní zubáky. Korovajští muži je používají jako oblečení na svá přirození. Konečně před polednem přišel náčelník. Byl vystrojen jak na maškarní bál. Měli jsme k jeho oblečení a podmínkám značné výhrady. Jirka, Vláďa a Benny šli v klidu s náčelníkem do jeho chýše. Já zůstal v té naší a hlídal jsem bagáž. Jednání probíhalo ze začátku klidně. Postupem času stoupla nervozita, hlavně kvůli oblečení. Náčelníci se začali mezi sebou prát, marné uklidňování. Najednou žádali více peněz, nebo že nás zabijou. Bennyho chtěli zastřelit lukem. Někdo z nich běžel pro další lidi do pralesa. Asi tak 100 lidí přišlo k našemu domu dosti rozlíceno. Náčelníci začali smlouvat o ceně. Indonézaním zakazují jejich obyčeje, misionáři chtějí, aby byli oblečeni, my naopak, aby byli zase slečeni. A nastal všeobecný chaos. Naštěstí prachy jsou prachy. Když byli na stole, nastalo zdánlivé uklidění. Bohužel bylo velmi krátké. Náčelník o svém koni říkal, že to jsou v podstatě zvířata.
Rozvláštní dav udělá své i v civilizovaném světě, natož tady. Nejdražší ceremonie na Nové Gvineji, 1 350 000 rupek, cigára, bonbony, tabák, se stala skutečností. Byla to vyhraněná situace. Benny se třásl po celém těle. Chtěli ho přece zastřelit lukem. Já tu chvíli, zatím nic netušíc, slyšel jsem bojovné hlasy a říkám si, už je ta šaškárna pro turisty tady. Ale vše bylo jinak. Šlo skutečně o život. Z malé, asi ne moc důsledně dohnuté oslavy se stala slavnost několika kmenů. Korovajů, Kombajů a kmene Nombeka. Kluci se vřítili do místnosti, hnáni skupinou bojovníků a s kamennými tvářemi hlasitě oznámili. Všechny prachy na stůl, jde o život. Marně jsem v jejich obličejích hledal náznak ironie či smíchu. Nic, jen strach a napětí v očích. Po pečlivém spočítání peněz a dlouhém opětovném smlouvání přes okno se 10 korovajů seřadilo jako fotbalová jedenáctka a nechali se fotit. Kolem dokola se zlukli všichni ostatní. Napjatá atmosféra polevila, ale v nás moc klidu nebylo. Po půlhodinovém focení to všechno skončilo. Ještě před tím incidentem přišlo se ukázat pár tanečníků. Bylo to strašné. Ve vlasech umělá hmota a kohoutí péra, přes kraťasy banánové listy a čerstvě natrhaný rákos. Jen obličeje měli docela hezky zmalované. Jeden měl na hlavě rajku. Prostě jsme ze sebe dělali navzájem blbce s tím, že právo rozhodování bylo na jejich straně. Jirka s Láďou šli objednat přes vysílačku loď a já chaoticky píšu tyto poslední zážitky. Některé typy korovajů jsou opravdu divoké. Hledíte do tváří starých tisíce let. Byly pravdivé a z divokých očí šel doopravdy strach, mísící se s úctou a vědomím, že je to pravda. Je nutné si připomenout podmínky, v jakých tu místní domorodci, kterých se naše civilizace dotkla, žijí. Mravenčí a důsledná práce misionářů, kolonistů, prastaré zvyky a rituály s využitím momentální situace stačilo pro puknutí davového šílenství, které v podstatě zorganizovali náčelníci dobře vědíc, co činí. Praskla slabá slupka civilizace, nastal nekontrolovatelný bod zlomu, z něhož není cesty zpět. V civilizovaných zemích světa bohužel těmto vyhroceným situacím také nelze zabránit. Jugoslávie, natož tady na konci světa, kde jakákoliv nedohoda znamená okamžitý konflikt. S malým časovým odstupem člověk pociťuje prožití něčeho velkého, nebezpečného, dobrodružného, ale kdyby to mělo jiné konce, pocity by byly zcela určitě jiné, možná že už žádné. Kdo chce moc, chce příliš. Večer nosiči nechtějí jít s námi dál. Benny se vymlouvá, že se musí vrátit domů kvůli indonéským volbám. Připadá mi, že si všichni vymýšlí. Jdu se projít k řece a ta teče pospátku. Asi kvůli dešti. K večeři korovajové přinesli 6kilového tukana. V noci ještě preparuju nádherný zobák. Ráno. Naši nosiči s námi odmítají jít dál a i s Bennym utečou. Najímáme nové a pokračujeme po řece hloub do vnitrozemí. Řeka se úží. Obklopují nás stovky kilometrů neobydleného pralesa. Brzy nemožno plout dál. Loď necháváme na místě a pokračujeme pěšky. 5hodinový pochod pralesem. K večeři netopír. Chod. Vjafufle nádherný autentický korovaj. Nos si propichují trny. Korovajové je často nejúspornější úbor v šourku a převázaný vláknem orchideje. Jirka to zkoušel, ale bolí to a nejde to. Svoje mrtvé pohřbívají zvláštním způsobem, pojídají je. Za dalších pár hodin konečně několik překrásných a původních stromových chýší. Většinou prázdných. Jen zvuky z pralesa, o kterých nevíme, jestli patří zvířatům nebo korovájům, kteří se před námi schovali. Je to velkolepé odškodnění za všechny útrapy. Čechy krásné, Čechy mé! Pohybujeme se těsně na pomezí pomyslné čáry pacifikace. To je hranice, za kterou žijí kmeny stromových lidí, které ještě nikdy neměli přímý kontakt s civilizací. Za ní se s námi ani tito průvodci neodvážili a my už museli zase dál. Dál na území kmene Asmatů, které se rozkládá na jihu Irian Jaya při hranicích s Papuou. Výtvarné umění Asmatů je výjimečné nejen na území Nové Gvineje, ale v celosvětovém kontextu takzvaně primitivního umění přírodních národů.
Sběratelská vášeň tohoto kunštu stála život syna miliardáře Rockefellera, který tady zmizel někdy v 70. letech minulého století. Dodnes se v místních kmenech vyprávějí věrohodné historky o smrti tohoto odvážného muže. Dokonce nám byl ukázán nůž z jeho stehenní kosti. V Agatsu, malém městečku na Kůlech při ústí řeky, se nalézá malé, ale za to útulné muzeum s ucelenou sbírkou astmatického umění a ukázkou žijící fauny v okolní krajině. Astmaté na své bubny používají kůži z varana a je zajímavý, že když ten buben chtějí naladit, což lze, tak ho nahřívají nad ohněm a čím ta kůže je teplejší, tím víc zní. Na rozdíl od jiných kmenů žijou v dlouhých domech, někdy dosahuje až 100 metrů. Žijou tam všichni pohromadě, taky zvláštní soužití. A taky vynikají i tím, že se vlastně zdobí odlišně, že od jiných, od ostatních a používají, ku příkladu do nosu si dávají kus mušle mořský, jelikož jsou v blízkosti moře. Hodně často je na nich možný vidět čepice z vačnatce, který se jmenuje kuskus a že je vlastně v Austrálii, na Zélandě a na Nový Guineji. Zpracovávají kosti kasuáru příbuzných štrosů, dělají z toho zejména nože, ale další nástroje. Skoro celý život se odehrává na vodě. Oni mají dlouhý čluny, když pádlujou, tak stojí, ať jsou ty čluny velmi vratký. Je 23.5. Ráno jsme odjeli s jeepem, jak toto auto Jirka vzletně nazval, do Národního parku Vasur. Před vjezdem do parku jsme viděli přijetého velkého tlustého hada, tak 3 metry dlouhého. K jakému druhu patřila tato smutná mrtvola, bohužel nevím. Přijeli jsme na pobřeží. Břeh moře se nám vzdálil na 2 až 3 kilometry. Odliv a velmi pozvolný terén způsobil tuto anomálii. Chtěná koupel byla ztracena, ale ptákům tento úkaz určitě činí pravidelně radost. Viděli jsme pelikány, jak lovili v obrovských kalužích škeble a malé rybky. Pokračovali jsme v jízdě klasickou australskou krajinou s okolitými lesy a trávou. Projížděli jsme vesnicemi, kde žili lidé v naprostém klídku. Líně se povalovali na rohožích, pili kokosové mléko a koukali se do nebe. Přímo u moře se krajina dosti změnila. Kolem nás ujížděl pestrý prales. Vůbec nepůsobil pochmurně. Kokosové palmy se střídaly s vysokými stromy, tůněmi plných barevných kytek, hustým rákosem, banány a bažinatými potoky. V poledne jsme si prohlédli nudný přístav a vydali se hledat místní zvířeno. Nikdy nezapomenu na obrovské termitiště, vysoké až 5 metrů. Tyto hliněné stavby spíše vypadají jako dokonalá sochařská díla. Měl jsem pocit, že projíždíme nekonečnou přírodní galerii. Mají sílu soud z Velikonočního ostrova. Najednou jsem uviděl svého prvního svobodně žijícího klokana. Zařval jsem na celý les. Je támhle, úplně jsem ztratil hlavu. Bylo to naprosto spontánní. Je krásné vidět klokany, jak si volně hopsají mezi sochami vytvořených termity. Viděli jsem však také druhou smutnou, ale přirozenou stránku zákonu přírody. 2 mrtví klokani viseli víceméně vysušení sluncem ve větvích keře. Proč a jak se tam dostali, nám nikdo nevysvětlil. Při zpáteční cestě jsme si ve vesnici, kde bylo velké čerpadlo vody pro blízké městečko Merauke, listovali místní pamětní knize. Poslední zapsané jméno patřilo našemu kamarádovi Rudovi Švaříčkovi, který tady byl v prosinci roku 1996. Holt našinci jsou velcí cestovatelé.